Litoměřické základní umělecké školy přichází další pozitivní zpráva. Po dvou letech se znovu rozběhly soutěže žáků. V tomto roce vyhlásilo ministerstvo školství soutěže ve hře na dechové nástroje, na bicí a ve zpěvu. Takže v pondělí 21. února už proběhla soutěž ve zpěvu. Ta se konala tady v Litoměřické Zušce, zúčastnili se žáci naší školy Litoměřické a z Roudnice. A dneska 23. února probíhá tady na sále školy celý den soutěž ve hře na dechové nástroje, zobcové flétny, příčné, klarinety, saxofony, za chvilku budou hrát žestě, trubky, pozvony. A tady se účastní žáci z Lovosické, Roudnické a naší Litoměřické Zušky. Prvního soutěžního kola se pod režijní taktovkou školy uskutečnilo okresní kolo v sólovém a komorním zpěvu, kterého se zúčastnilo 18 soutěžících. Do krajského kola postoupilo 8 zpěváků ze základní umělecké školy Litoměřice a 3 ze základní umělecké školy Roudnice. V dalším soutěžním kole zaměřeném na dechové nástroje bylo více soutěžících a výkony posuzovala 6členná porota a byla nadšená. Úroveň je skvělá. Na to, že ty děti hrály doma přes distanční formy výuky, tak jsme nadšení. Pravdou je, že méně soutěžících, že bývaly doby, kdy třeba teď máme v dechové soutěži 32 soutěžících a bývalo jich víc. V pěvecké soutěži bylo 18 soutěžících, tak jich bývalo víc, ale je to tím, že po dobu těch dvou let děti ztratily možná kuráž nebo takovou tu zdravou soutěživost, ale ono to zas naskočí. Ty děti, které jsou tady dneska, nám dělají velkou radost. Je to úžasné, co podávají za výkony.